Nazdar lidi! Po dlouhé době vás opět vítáme na kanále Duraxels a tentokrát je to hra. Terrarie! Jej! Jsem tady společně s Adamem a nejsme u Minecraftu. Co se stalo? Ptáte se. My nevíme, prostě hrajeme Terrarie. Tak. No. Každá správná Terrarie začíná těžbou dřeva. A tu si dáme ve zrychleném záběru. Zpátky. Já mám nějakých 350 dřeva. Já mám 588 dřeva. Jo, tady jsem jenom snažil. Dostal jsem strange plant nějakou. Já také. To se vyrábí speciální barviva. To se tady po té NPCčku Die Traderovi. Vám dá speciální barvu, kterou si můžete obarvit z nebo oblečení. Já jsem Terrarii hodně dlouho nehrál, takže já jsem tady jsem takový pomalejší. Hlavně jak jsou teďka ty nový verze, tam spousta nových věcí, tak... A crafting table, tak to ještě poznám. Nemýlím-li se, hop. Tak, potřebujeme nějaký základní příbytek. A udělám nějaký torče. Kde bychom mohli udělat základní příbytek? Někde, co to je? Kerv? Umři. Já bych postavil základní příbytek tady nahoře, na tom ostrůvku, protože se nám to bude dobře bránit proti zombíkům v noci. A navíc to můžeme rozšířit dále tady k nadpůjční ostrov a... To je taky pravda. Takže, už jako chceš začít stavět, jo? Ne, já si tam jenom vyskáču a podívám se, co je. Počkat, tam hodím lano. To je pravda. Máš používat platformy, když máme lana. Hop! Můžeme přeplatformovat tady tu mezeru pod náma. Až někdy. Jo, to je pravda, bych to mohli vlastně. Je. Takhle, mám jednu navíc. Náhle máš platformu. Děkuji, děkuji. Slime. O, dostal jsem potion. Který mě teleportuje na člena party. Podívej si dřevěný meč. Jo, to je pravda. Tady meče na blízko jsou špatný. Lepší jsou ty švihací. Takže to máme, co to je? Jo, prut, jo. První, tady mám. Já mám legendary ten první. Fakt. Jo, sleduj. Tady ten mám normální. Ten nech, ukáž, dej mi ho, bude dobrá cena, aspoň. To je pěkný. Počkej, já jsem ti hodil svůj, dobrý. Ten si vem, bordel. Jo. Tak, co máme dělat, mohli bychom se jí podívat na nějaké jeskyně a kouknout. Tak jdem na průzkum na pravou stranu světa. A nebo bychom se mohli podívat do světa. Já nemám 8 tak. Ironů, to jsi mi viděl ty? Ne. Hora. Já je ty bublinky uprostřed. Jinak tato série, tady budeme normálně klasicky hrát Terrarii, budeme prozkoumat jeskyně, zabíjet bose, zkusíme postavit nějaký dům, který by nějak dobře vypadal, případně nějaké farmy na různé věci ve hře. Jo, přesně tak. A jinak zase už vidím ty komentáře, kdy bude Minecraft a kde je Minecraft, tak jelikož nás Minecraft už hlesní. Nás Minecraft v poslední době moc nebaví, takže jsme hledali nějakou alternativu za něj, kterou bychom mohli natáčet.
A skončili jsme u Terrarie, takže zatím plánujeme Terrarie. A kdo ví, jestli u Minecraftu někdy skončíme ještě. Hop, nahoru. Děl se hodí, a to vše hlavně. Au, au. Jdeme něco. Jinak dobrý tip, pokud si začínáte nový svět na Terrarii a chcete rychle najít sněžný biom, jungle nebo dungeon, tak jungle je vždy na opačné straně, než je sněžný biom. A dungeon je na opačné straně, než je jungle, takže na stejné straně, jako je sněžný biom. Dostal jsem 6 goldů. Jenom na 9. Já, padá. A tohle asi... Máš lano? Jsem hry, jo, mám vlastně. Já mám platformy, ale... Hop, a hru. Tak a půjdu dál. Tak to prošel jsi možná s putem. Jo. Pěčného. Smluvám, pokud budou nějaký trouble se zvukem, ale je to takové... Jsme ve fázi testování. Pojď dolů, se podívat? Já bych to šel dolů, když přijám to. Nějaká truhla bys byla s něčím třeba. Tak se to bude dělat hezky. Tak, pořádně osvětlovat. Mám nějaký bordel v inventáři, klasický terária bordel. Ale bych si mohl na hotbar. Hop. A ještě si musím urovnat nástroje, protože pod mačkám trojkou, myslím si, že to mám meč. Tak. Tak, Adam už tady něco kope. To je nějaká cesta. To je hodně dolů, že? Ani jsme... Hele, tučňák! Tučňák! Voda? Když tak doprava. Tam bych to chodil. Já taky ne, už to propadnem podle doprava. Našel jsi něco zajímavého? Ne. Nějakou velkou jeskyn dole. Hele, to je... Není to. A já nemůžu pokládat ryský šatel. Aaaa, já jsem to věděl. Je, kouže. Hele, hele, dívej, baráček. Hele, hele. Tak to je dobrý, hned takhle zkraje. Takže asi vlzu do druhé, ať to vidíme. Už. Tak, máme tady, ooo, flury botky. Dokonce rush, takže plus 2% speedu ještě. Teda, sekání. Nějaký lana, to je standard, shurikeny, to je nejzbytečnější věc v Terrarii. Poušný, něco dobrý. Pouštny na noční vidění, pouštny na teleport domů a nějaký silver coiny. Samozřejmě truhlu. A booster a skoro nemůžu. Ale na sebe budeme potřebovat kladivo. Tak to ještě jo. Tak, hej, skočíme nahoru. Platformy nechceme tady toto. Jinak já jsem sebral piano a nějakou sochu. Já už ho možná ještě víc dolů. Já si tady jen potřebuji prokopat se zpátky, takže všechny věci se hodí na stavbu váčku. Ale dveře. Je, já jsem tady spadl dolů. Hop. Dobři. Ty slide na torečky. Jinak díly bychom chtěli dělat kolem nějakých, já nevím, 20 minut, jak se zadaří. Je to takový nejkoukatelnější čas. Než nějaký hodinový dlouhý díly, ale pak i pro ten Apollo je to lepší, tady jenom žurat torčky. Tak tam nic není. Zlato. Tak tam se nedostanu. A mohl bych, mám to lano. Dělá ty... Takže máme svět s zlatem. To je dobře, nebo špatně? A toto je... Iron. Další lano. Pro ty z vás, kteří neznamená Terrarii, tak světy se generují, jsou základní tři druhy vlastně toho materiálu. Normálně to měď, železo, stříbro a zlato, takže jsou čtyři druhy. Ale svět se může generovat i s alternativami k těmto materiálům, například místo zlata. Ta je platina, místo mědi je olovo, a tak, místo železa je olovo a tak dále. A většinou teda ty alternativy zbývají zácnější než ty původní. Věci vyrobené z těch alternativních materiálů mývají lepší ty statistiky
než z těch klasických materiálů. Když už teda mluvíš o hrácích Terrarie, tak je tady samozřejmě Crimson a standardní korupce. A máme svět s korupcí, takže máme vlastně tu původní nepřátele. To jsou ve hře už dlouho. Jinak já jsem teda tady kopal mezi tím tungsten nějakej. Teď nemůžu vyskočit, takže si hodím jedno lano. Tak. A tam už se tam ponořil někam hlubý do jeskyně. Přidít inventář, protože mi to nějak nedává. A máme jak tungsten. Jo, teď jsem to říkal. Jo, to jsem říkal vlastně. Takže máme iron, tungsten, zlato a základní rudu, nevíme, tu první. To bude buď to... To je asi kopr, ne? Tady je. Cín to je. Cín? To, nevím. Jo, cín. Cín nebo měď, ne? Takže tento vlastně je silnější, ten cín, než ta měď. Yeah. Au. Tak to nešlo. To už jsme tady už mala hodní, to. Myslím, že jsme dělali dobře, že jsme hned na začátek šli tak hluboko do jeskyně, že teďka máme celkem rychle najít ty... Asi tady... ...bavení. Jak byly ty zkratky tam pouštěl, he? Jo. B je na ostatní pouště, to ti dá buffy. Jo. Lano. Tak, tohle nepotřebuji inventáři, tohle mi stačí. A zvládám si nakupu nějaký tým teda, nevím. Jinak toto kopání bude asi jako neživný, ale v Terrarii se to musí dělat, ať jako kope se dlouho a často. Takže velkou část tady prozkoumávání jeskyní a kopání budeme dělat za kamerou. Kdybych máš něco zajímavého, tak se ozvem. Ale tak, jak víte určitě, tak Minecraftu taky patří, ten branch mine a tady ty všechny věci. Románem je to, jak se nepadá teďka ty lidi jako na kopu. No, začne. No, už to všechno popadalo. No. A já si musím dokrasit nějaký dorčky. Tak. Dobře. Jdeme hlouběji dál, to je hezky. Podívej se, co nás teď čeká a nemine. Tady je, tady je kolik. První je vpát, teda. Je, to je. Spadě. A pozor, tady je nějaký hoplit. Neznám. Au, ty vole. A já si umřu, ale. Au. Tak já se tady budu tak... Zastav se a uteč. Já se to teleportnu k tobě. Tak, faily. Takže jsme pěkně začali první sérii, první den. Já nevím, jak se to použije Alektvar. No, spíš respektive, že jsi ještě nebyl spavnutý. Tak, tam se rychle vrátíme. V nějakém rychlém záběru. Musím pozbírat věci, vrátíme se sem. Nebo to stihneme. Dojedem si pro věci a až budem tady zpátky, nebo až budem tam a budem pokračovat, tak tam zase ozvem. Meduza, 200 životů. Tak jsme tady, s něčím strašně nemilým, strašně jsme se toho lekli, hlavně toho zvuku se to... Pacha, slime, tyba. Já tam nechci jít dolů. Fuj, hlavně toho zvuku se to udělalo a je to nějaká meduza, tak takový experti nejsme ani my. Předtím tam byl nějaký římský kopytník, který tam je, ne, ten je viking. Tady už tam není, teď tam je meduza, takže nevím, co je lepší. Co bys tam skočil, vzal ty prachy, portnul se pryč. Já jsem tenhle tvar nechal doma, bo. Dobře, Jiný nápad? Takže jsme sem šli, několikrát jsme cestou umřeli, tak, aby jsme jako sem přišli a zjistili, že nevíme, co s tím, protože... Ale ta meduza tady neměla být, jo, tak. To nám zkazil plán. Já myslím, že nebyl asi dobrý nápad vydávat se do jeskyně. Možná ne tak hluboko. Ale to už... Zase mám zlato. To bude strašně pofiolená série. Já se tam pokusím jako opatrně přiblížit. Zvaně na dostřel. Jak chci ty kolory? Jsem lano, počkej. Máš lano? Jo, mám, mám. Au! Pomoc! Tak to začíná. Já se tady blokuji. Uteč. Ne, skoukneš na mě. Takže já si myslím, že teď je právě ten nejlepší moment. První filmovaný díl ukončit, se tu série. Se na vás budeme těšit u dalšího dílu.
Doufám, že takové fejly na zebru prolázet celou sérii, protože potom by to bylo nekoukatelný. Ale aspoň se na tom někdo zasměje. Když ne my, tak určitě vy, jak nám to nejde, jak jsme amatéři. Aha, to je srandy kopec. A doufám, že se vám teda první video líbilo. Pokud chcete, dejte mu like, napište nějaký pěkný komentář a my se budeme těšit u dalšího videa, pravděpodobně opět Terrarie. A snad v brzké době. Tak se mějte a zatím čau.